Kriminalisté mosteckého Toxitýmu slaví úspěch. Aktuálně se nám podařilo odhalit výrobu a distribuci takzvaných tvrdých drog, konkrétně pervitinu v okrese Most. Tento případ je zajímavý tím, že přesahuje jednak okres Most, ale i Ústecký kraj ve vztahu k polskému státu a libereckému kraji. Odhalili jsme skupinu osob, kteří nakupovali léčivo obsahující pseudoefedrin na polském území v polských lékárnách a z tohoto léku poté na Mostecku a na Liberecku vyráběli pervitin. Zajistili jsme velké množství jednak prostředků k výrobě těchto látek, chemikálí, laboratoří. Současně jsme zajistili i zhruba 300 gramů již vyrobené látky pervitinu. Byly provedeny 4 domovní prohlídky, z toho 3 na Mostecku a 1 na Děčínském okrese. Podařilo se tedy prokázat celý ten průběh této trestné činnosti od nákupu léčiv až po jejich výrobu, distribuci a pohyb taky ve směru ke konečnému spotřebiteli, tedy toxikomanům. Ověřili jsme si i na tomto případu naprostou provázanost majetkové kriminality s drogovou, a to tím, že jsme při domovních prohlídkách našli i některé věci pocházející z vykradených vozidel, sklepů a podobných objektů. Se podařil zátah na vařiče pervitinu, kdy vlastně došlo z 28. nebo 29. k velké realizaci, která byla dlouhodobě připravována. Jedná se o jednu z největších realizací v okrese Most v rámci Varen. V březnu 2015 jsme pracovali na akci pod krycím názvem Joker. Při této realizaci bylo zadrženo 5 osob s tím, že 4 bylo sděleno obvinění a 3 jsou stíháni vazebně. Honza Vraný, mostecko.cz.